lidstvo dosud prozkoumalo jen 20% mořského dna. To znamená, že vůbec nevíme, co může žít ve zbylých 80%. Mohou to být roztomiloučké rybičky, které vám právě plavou v akvárku, nebo také krvilačná monstra, která čekají na svoji chvíli dostat se na světlo světa. Ale přesto si všichni moji kamarádi užívají párty na této jachtě. Jo, dneska je fakt krásný sluníčko, tohle nemůže nic zkazit. To ale netuší. Je to tu úžasný, jsem hrozně rád, že jste mě pozvali. Že tentokrát nadešel jich osudný den. Tak hraň se, kdo můžeš. Aha, dneska je krásný den, nemám žádný starosti, další den na farmě. Ach ne, pane bože, co se to stalo? Culo, pojď sem, musím ti něco říct, je to fakt strašný. Dozvěděl jsem se tu nejhorší zprávu na světě, já tomu nemůžu uvěřit. Cože? Co se stalo, strýčku? Tomu neuvěříš, tohle to se fakt nemělo stát. Prosím tě, všichni tvoji kamarádi dneska byli na výletě na lodi, že jo? No, přesně tak, strýčku. Co je? Co se děje? Prý se žrala nějaká šílená obluda, já tomu nemůžu uvěřit, teď jsem to slyšel ve zprávách, myslíš, že je to pravda? Ježišmarja, strýčku, to si z tebe určitě jenom někdo vystřelil. Oh, máš pravdu, teďka mě někdo volá, musím to vzít. Milý Culo, píši ti strašnou zprávu, všichni tvoji kamarádi zemřeli, právě to vyšetřuje policie, okamžitě přijeď na pláž, zkontrolovat, co se stalo a běž to vyřešit, ty jsi jedinej, kdo tohle to dokáže. Cože, tomu nedokážu uvěřit, už běžím kamarádi, prosím, ať jste ještě v pořádku, pomoc, pomoc! Jedu tím nejrychlejším autem v GTA 5 a já musím zachránit, proboha, co když se jim vážně něco stalo, to bych si asi nikdy nedokázal připustit, protože jsem tam s nima nešel, mě se dneska nechtělo, jsem chtěl zůstat na farmě. Pane, co se děje, prosím vás, co se děje, už jsem přišel na místo. Pane, semka nemůžete jít, semka je zákaz vstupu. Ale já jsem tady měl svoje nejlepší kamarády a oni na mě čekali. Oni mě taky pozvali na tu jachtu. Já jsem tam měl být s nima, ale já jsem tam s nima nebyl. A to si říkáte, kamarád, když jsi tam s nima nebyl? Když za to všichni zaplatili svým životem. Cože? Takže je to pravda? Oni fakt všichni umřeli? Jo, možná si za 10 minut respawnuju, ale teďka umřeli. Musíme to vyřešit. Ne! To nedokážu, pane bože, jak se to mohl dopustit? Běžte pryč, já se tam musím jít podívat. Mi to opravdu líto, ale situace je strašná. Co to má být? Proč je tady tolik veleryb? To se snad nemohlo stát? To musela být nějaká katastrofa. Co se tady stalo? Já sám nevěřím vlastním očím, mě se neptej. Já jsem tady byl jenom plavčík. Cože? Tady se na to byl podívat plavčík? Policajti, já jsem přijel a chodí tady i turisti. Ty jo, je to plný TikTok, pojď se na to podívat. Jo, jdem se mrknout. To není možný, co se tady stalo? Co děje? A tady je sanitka. Bouchale, jsi to ty? Culo, toto jsou moje poslední chvíle. Nevím, jestli to dám. Já ti řeknu, jak to všecko bylo. Ono se stalo, že... Pane, konstatuji smrt. Pane, konstatuji smrt. Ne, ne. Cože? Bouchale, ne! Tohle to nemůže být pravda! Puste mě dovnitř! Oni ostatní jsou určitě vevnitř, já chci dovnitř! Zachraňte se, kdo můžete, utečte odsud! Pane, okamžitě se uklidněte, nebo vás budu muset zavřít! Tohle se opravdu nemůžete chovat! Co to má být za chování? Vždyť jste zmlátil pana doktora! Ale já jsem přišel o všechny svoje přátele! Co se stalo? Ježišmar, tady jsou i armádní vozy, co je toto? To je na odklízení těch velryb? Pane bože, to je naprosto šílený! Co se stalo? Hej, mladíku, pojď sem! Pane, vy jste na mě mluvil? Jo! Já vím, co se stalo, ale musíme si to pošeptat, pojď tady vedle za kamen. Dobře, pojďme do soukromí. Já si myslím, že v té vodě totiž žije totálně obří příšera, která se mstí lidem. Cože, co to je za kraviny? Jaká příšera? O čem to mluvíte? To nevidíš, ty velryby. O ty se muselo něco postarat. Takovýhle situace jsou normální. A my jsme vylovili aj celou jachtu. Akorát na ní už nikdo nebyl. Pane, to se nemyslíte vážně. Tohle se nebudu poslouchat. Jak se tohle to mohlo všecko stát? To je možný. Nikdo nechce nic skutečného říct. Já tady budu mlátit do aut, dokud mě nikdo něco neřekne. Řekněte mě okamžitě něco. Tohle se nepůjde. Já tomu prostě absolutně nevěřím. Tohle
tohle je ta nejhorší scenérie, kterou jste kdy mohli vidět. Co se však stalo, musím ještě vyřešit. Lidé si kolem jezdí normálně na skútrech a vůbec nic neřeší a nezajímá je to. Jako kdyby si mysleli, že to není žádný jejich problém. A to se možná časem změní. Že tvoji kamarádi plavili na lodi, pod hudou se děli šílené věci a z hlubin vyplula největší kosatka na světě. Máchala tak silně, že se zvedla hladina vody. Nejdříve to byly malé vlnky, ale pak to byly 30-metrové obří vlny. Když si toho všichni tvoji kamarádi stihli všimnout, přišla i bouřka a s ní zmizeli v hlubinách. Aha, tak takhle to bylo. Za to se teď pomstím té strašné kosatce. Abych se jí pomstil, musím se na pár materiálů a tady to vypadá, že je ho dost. Pozbíráme tady pár cihel, to by si mohli hodit, ano, nějaký spojovací materiál. Spoustu dřeva, dřevo, ještě dřevo, jo, beru dřevo, máme dřevo, tak tady další, pobereme ho trošku, tady taky, tak a tady jsou nějaký železný pláty a musíme si postavit loď, harpuny a tak dál. Tak podívám se nahoře. Tady to vypadá, že nic není, ale nahoře ještě úplně by mohlo něco být. Tak podíváme se. Tam ještě plachta. A plachtu budeme potřebovat, protože ta by se mohla hodit na vytvoření jachty. Tak vezmeme si plachtu. Tak máme plachtu. Ještě možná trochu. Tak plachty už máme dost a podíváme se tady dole. A tady už asi nic nebude. Ukažte, není to tady otevřený? Ne, tam se nedostaneme. Materiál nám nebude stačit. Budeme potřebovat i spoustu motorů. A proto jsem tady už vzal jedno auto a měli bychom sehnat ale nějaký větší. Takže zkusíme tady někoho najít a zabereme mu ho. Tak tady musíme přepadnout tady toho nákladňáka, stejně z něho padá bordel, on znečišťuje ovzduší, tak to si nemůžeme nechat líbit. Pane, okamžitě vypadněte, jak jste si toto mohl dovolit, zabavuju toto auto. Ano, utíkejte, nastoupíme, nikdo nebude dělat bordel v tomhle městě, musíme použít tady to auto stejně k tomu, aby jsme ulovili největší příšeru, která ohrožuje místní moře. Uhu! Tak konečně jsme dojeli a tady je dost místa k tomu, aby jsme tady postavili naši loď na ulovení té nejhorší kosatky na světě. Vystoupíme si a podíváme se, co se bude dát dělat. Jako první budeme muset dostat motor tady z tohohle auta. Tak jdem na to. 2, 3, 4, 5. Tak tady jsem to rozdělal. Teďka odsuď. 1, 2, 3, 4, 5. Tak super. Teď to otevřeme, ještě odsuď. A máme to. A motor máme. Takže s motorem. Teďka kolem motoru bychom měli začít stavět části lodi. A tím, že jsme si nabrali dostatek materiálu, tak by to mohlo jít. Ale protože chceme, aby ta loď byla co nejrychlejší, tak musíme ještě rozložit i tohle auto. Takže toto bude jednodušší. Tady bouchneme a tady a bude to. Tak a máme motor, super. Takže když máme teďka dva motory, tak je dáme k sobě. Tak já ho tady vezmu. Dáme semka a máme u sebe motory. Tak a teďka musíme postavit části lodi. Jdeme na to. Tak jako první jsem postavil pořádný trup, protože ten je základ každé lodi a když budeš mít pořádný trup, tak tě žádná kosatka nepotopí. Protože ta jachta, na které oni jeli, tak ta byla strašně slabá a nedivím se, že jim spadla, protože ta nemohla vůbec nic vydržet. Ještě to tady zatluču, pár hřebíků, podíváme se nahoru a tady by mohla být nějaká plachta, že? No uvidíme. To ještě vyřeším potom. Teďka ještě zkusím nastartovat motor. Tak, 2, 3. A vypadá to, že i motor už funguje. Super. Teďka můžeme dělat další část, pár dveří a možnost, jak se vyspat na lodi. Takže jsem tam přidal na motor přímo, aby nás to hřálo dozad, tak jsem přidal postel a teď už chybí jenom plachta a budeme to mít hotový. Tak už jenom přivrtáme tady tu plachtu, ježiš, to je náročný a jakmile ji budeme mít přivrtanou, tak už bude hotovo. Takže to dovrtáme, tak 3, 2, 1. Tak a naše loď by měla být přímo za náma. Mrkneme se, vypadá to, že je tady, počkejte, mrkneme se. Tak to je fakt úžasná. Myslím si, že s touhle lodí nemá žádná kosatka šanci. S tou, až vyplujeme na moře, pak se nás budou všechny mořské příšery naprosto bát. Jdeme na to. Dobrý den, já bych potřeboval se dostat na moře. Já se tam jdu pomstit těm největším příšerám, co ve vodě jsou. Ale myslíte, že to trošku přehádíte? Ne, mám malinkou lodičku, jak vidíte, tak to by se tam mohl nějak dostat, ne? Pane, tady to není úplně na to škálovaný. Ale tak, jestli se vám to povede, tak klidně běžte. Já jenom si nejsem úplně jistý, jestli to je zrovna dobrý nápad. Pane, já se nebojím žádné ryby, natož kosatky. Vy snad stojíte na její straně. Jak bych mohl stát na straně něčeho, co žere lidi? To se nemyslíte vážně, to teda stojí.
ale nevím, co budete dělat s tak obrovskou lodí proti malé kosatce. Tak snad jsem se musel pořádně připravit, že jo? Jdeme na to, nezdržujte mě. Běžte mi z cesty a já jdu na voře. Moje jachta už by měla být připravená. Jo, vidím, že už se konečně dostala na vodu. Tak, tudy půjdeme a až tam půjdem, tak bychom měli ještě nějaké zbraně, ale ty už jsem zehnal. Jak vidíte, tak jich mám opravdu dost. Jsem dost vybavený a na kosatky by to mělo stačit. Tak, vyskočíme tady, zkusíme odsuť nastoupit. Super. Tak a jdeme řídit. Tady by měla být někde řídící stanice. Jo, tady to je. Tak, nasedneme a jdeme na to. Uhu! Ještě zkusíme, jak je tady ta loď odolná. Dřív než nás přijdou ochutnat kosatky, tak musíme zjistit, jestli to přežije i nárazy všech možných zbraní. Toto vypadá, že to zvládne v pohodě, ale co takový raketomet? Super. Ten to zvládá taky a oheň to vypadá, že taky zvládne. Ještě laserovou zbraň. Uhu! Tak, co, ukaž se lodičko. Tak se ukaž lodičko, jestli tohle to přežiješ. Protože loď naše to zvládá naprosto bez problémů a proto vyplouváme. Jdeme na to. Ježišmarja, brr, to je kosa, co to má být? To vypadá, že jsme se dostali do nějaké bouřky. Pane bože, já jsem na chvilku usnul a vypadá to, že jsme uprostřed moře. Tady už někde ty kosatky určitě musí být. Tady je strašná zima. Jo, už jsem si myslel, že se dostaneme do vody. Snad nás nesmete žádná vlna. To by totiž bylo to nejhorší, co by se mohlo stát. Protože se nacházíme v pěkné brindě, ale to znamená, že by pod vodou se mohly dít věci. Tak, radar ukazuje, že by tady někde pod náma měla být. Takže se nachystám a půjdu ulovit. Vezmu si svoji nejtěžší zbraň, což by mohl být, ano, tenhle minigun. Zkusíme si, jak funguje. Tak, jo, dobrý. Co? Ne! Pane bože, rychle zpátky. Tam je ta kosatka, rychle zpátky, musíme se dostat nahoru. Rychle, až nás sežere. Pomoc. Tak, tady vylezu. Jo. To se naštěstí stihlo, ale jediná zbraň, která mě zůstala, je tady ta sněhová koule. Musíme tu teda trefit. Tak, já se připravím, zkusíme si, jak se hází. Jo, to je dobrý. A jdeme na ňu. Pojďte. 3, 2, 1. Uhu. Tak, kde ta kosatka je? Tam je. Jdeme po ní. Tady je. Pomstíme se jedno pro vždy. Jo. Tak už jsem kosatku konečně vylovil. Tak co kosatku, jak se ti to líbilo? Hahaha. To máš za to, co jsi mě provedla mým kamarádům. Promiň, Cundo, děkuji, že jsi mě nechal žít. Lidi, dejte like a odběr. Jo lidi, teď jsme s kosatkou nejlepší kamarádi a můžete dát like a odběr. Jo, čau kosatko.